vítejte u prezentace mého semestrálního projektu. Jako motiv jsem si zvolil damaškový meč. Jeho fotografii jsem našel na stránce Wikipedia. Pro tvorbu vektorové ilustrace jsem použil Inkscape, zatímco pro bitmapu jsem použil Photoshop. Na vytvoření 3D modelu jsem použil Blender. V rámci toho jsem použil procedurální textury. Všimněte si krásných detailů meče. Na tvorbu zdi v pozadí pro závěrečné video jsem použil plugin Wall Builder.